Takže ahoj, já jsem Orváň a vás vítám po dlouhé době zase na kanále a dneska jsem si říkal, tyhle, hej, musím něco natočit a nebude to hra, protože hry mě nějak přestávají bavit a nevím co hrát, takže nic mě nebaví a neříkám, že jsem dneska nehrál Fortnite, ale to už je ta druhá věc, kterou já nějak neřeším. Teď nevím, co jsem to vyplodil, ale trochu jsem se přestěhoval, už to vypadá trošku jinak, teď jsem ještě musím přidat světla, proto ten obraz zatím není tak moc dobrý. Doufám, že to nějak přežijete, že jo, takže tak. No, vůbec netuším, co říkat, protože jsem dlouho nenatáčel, jak říkám. Teď jsem teda streamoval, ale to streamování je trošku jinačí než normální takhle povídání do kamery bez toho, aby tady jel nějaký chat. Co jsem si dneska připravil? Připravil jsem si nejvíc epickou věc, protože já poněvadž, když mám nudu, tak se koukám na TikTok a jakoby TikTok je velice zajímavá aplikace, kde můžete vidět super, super dobrá videjka, anebo tam můžete vidět totální cringe a my se jdeme na cringe TikTok podívat. Začneme jako... Jestli to vidíte, pokud to vidíte, tu stránku, že jo, tady, tak už jako vidíte ty tři první a nechce se mi klikat ani na jedno, takže uvidíme cringe TikTok, prostě dávám k tomu nějaký své velice, teď mi přijde, že je tady ozvěna docela velká, budu to muset nějak vylepšit, protože jdu proti zdi, ale to ještě přijde. Zatím musíme nějak takhle se s tím vyrovnat. No, jdeme na to. Takže první tady máme... tady u tohohle prvního, tak... jinak můj TikTok budete mít někde tady nahoře, jo, uvidíme, a Instagram taky, takže dole v popisku, anebo tady někde nahoře to na nás vyskočí, pokud si dám záležet. Ale jak můžeme vidět, tak na prvním TikToku jsou dva chlapci, teď nevím, týpka docela... Aha, tak to je asi týpka. Asi volá ten borec Utfony. To říkám taky vždycky, když to někdo má, tak volají ufony. Ale ty vole, přijde mi, jakože, co si budem, no, prostě někdo najde TikTok a jde to hned vyzkoušet. Tak, co tady máme dál? Tohle. Zase babička našla TikTok, tak prostě to jde využít, že jo, jde to zkusit. Ona je na TikToku špatný, že jakoby videa, který jakoby nechcete, aby se prostě dostali do celého světa, tak se můžou dostat do celého světa. A ty, který videa jakoby chcete, tak se tam prostě nedostanou. Jo, takže by to mělo být vždycky jako, abys tam dal třeba hashtag for you a ono by se to, a tím dáváš jakoby potvrzení, že chceš, aby to viděli lidi, který neznáš, nebo tě nesledujou, jo. To je zase to špatný, že Instagram je takovej, což by mohlo být na Instagramu, byl bych moc vděčný, kdyby tohle bylo na Instagramu, že prostě můžeš se dostat mezi někam, aby to vidělo více lidí, než jakoby normálně sleduje tě, tebe, jakoby sleduje tebe, že jo, chápeš. Jo, což se asi nestane, protože já poněvadž Instagram není takový jako TikTok, že jo, což je na jednu stranu dobře. Jakoby, asi bych se tohohle bál, kdyby to na mě vyšlo někde z lesa, ty vole, tak toho bych se asi... Dobře, tohle nebudeme komentovat. Co je tohle? Někdo si hraje na medvěda, ty vole. Někdo si hraje prostě na medvěda. Ty vole, taky tady můžu kokrhat, vole, já nevím co všechno, jo. Hele, aspoň letky tam má. Pojď. Razer sluchátka, takže hraje na kompu, že jo, takže... takže tak nějak. Takže je svaly velice zajímavý. Dobrý, tohle nebudeme komentovat, to je prostě... Ok.
Jo, začínám se bát TikToku, ano, přesně tak, taky bych to tak nějak nazval, protože já poněvadž ty kráso, tohle je fakt to. Jinak tuhle stránku budete mít v popisku, asi na to nikdo, když, jestli to neznáte, tuhle stránku na Instagramu, tak se na ní určitě koukněte. Je to velice zajímavá stránka a pokud se nudíš, že chceš vidět nějaký cringe před spaním a pak neusneš, tak nebo pokud jakoby nechceš usnout, tak jako asi nejlepší věc, kterou můžeš udělat. Tohle je nejvíc zabiják. Toho sleduju na TikToku. To je fakt nejvíc borec. Kamo, ale já říkám jako pravdu. To si nedělám ironii, prostě tohohle týpka sleduju na TikToku, to je nejvíc borec, ty vole. Docela pěkný místo, kdyby měla lepší foťák, tak bych to tam určitě vyfotil. Nejvíc na tom je, že tato videa nesmyslná pohyby. Před mobilem ovládají lidstvo, ano, ano, takhle fungoval minulej TikTok musicaly. Přesně takhle, takhle to fungovalo. Aspoň, že trochu se jako posunuli a používají to i tu veři a takhle. Ne, pardon, tohle, počkej. To když Boris má větší břišáky než ty, tyho. Bože. Chtěl si zahrát na modelku. Já fakt nevím, co k tomuhle říct prostě. Aspoň tam dobrá songa. Jožušu. To jsem viděl. Bože. To není možný, aby to někdo udělal. Kozel. Taky dobrá písnička. Docela si to dává. Jo, proč ne? Že jo, proč ne, že jo, tak jako. No a doufám, že tam nespadne. Aha. Ta si to docela dává, holka. Ukaž. Aspoň dal mobil takhle nahoru, chápeme se, takhle jako prostě takhle a koukal se na to takhle, jo, takže aspoň se na to nekoukal takhle, jo, aby mu byla vidět bratka a takovýhle věci, takže to je plus pro mě, plus pro něj. OK, takže pro dnešní video by to bylo všechno. Pokud byste chtěli další videa z TikToku, tak můžu si pozvat i nějakýho hosta, že jo, nějakýho supravýho tyho mého kamaráda, tak takže nezapomeň odebírat. TikTok můžeš dál točit, ale nedávej tam cringe videa, chápeme se. Já tam určitě TikTok, na TikToku budu dávat taky videjky, ale nebudou cringe. Budou cringe, ale nebudou se stolik cringe, jo, takže ježi, proč já to slovo říkám, když ho nemůžu ani vyslovit. Takže mějte se krásně a odebírejte mě a budou streamy. OK, takže čus.